Tak, dobrý den. Moje jméno je Jan Vobořil, kolega Hynek Trojánek. My jsme z organizace Juridicum Remedium. Nevím, jestli jste o nás slyšeli. Naše organizace se zabývá zejména právními otázkami, lidským právy, spojenými s digitálními technologiemi. Hodně se věnujeme otázkám práva na soukromí. A v poslední době se také zaměřujeme na to, o čem tady budeme mluvit dnes, to znamená problematika digitálního vyloučení a nějakých, řekněme, negativních dopadů digitalizace, ať už třeba veřejné správy, tak různých soukromých služeb a dopad na lidi, kteří s těmi digitálními technologiemi z různých důvodů nepracují nebo pracují v nějakém omezeném rozsahu. Jak už bylo řečeno, budeme rádi, když do toho klidně budete i vstupovat, budete třeba říkat nějaké své názory na tu věc nebo svoje zkušenosti. My to vždycky zopakujeme, ale budeme rádi, když to pojmeme takhle trochu analogově. Nemusíme všechno jet přes nějaké aplikace. Tak, digitální technologie. Pro někoho samozřejmě je to nástroj k řešení řady problémů, to je určitě relevantní pro někoho, ale zase nástroj, který jim jiné problémy vytváří. Často to není úplně intuitivní, člověk, který se prostě bez problémů pohybuje v tom digitálním světě, tak si často ani neumí představit, s čím vším se ti lidé setkávají. My třeba v praxi vedle toho, co jsem říkal, že se věnujeme digitálním technologiím, se hodně věnujeme také poradenství třeba pro seniory v oblastech dluhů, exekucí, bydlení. Takže tam se jako poměrně často setkáváme právě s tím, že oni narážejí na to, že nevím, přijdou někam na úřad, na něco se zeptat a ta úřednice jim řekne, no prostě najděte si to na webových stránkách, že jo, takže tím jako končí většinou a třeba ta dostupnost těch informací pro ně se jako zhoršuje tím, jak ta digitalizace nějakým způsobem postupuje. Tak, tady bych shrnul, o kom se tedy vlastně bavíme. Jednak jsou to lidé, pro které nejsou digitální technologie dostupné z různých sociálních důvodů. Dneska už poměrně jako opravdu veliká majoritní skupina třeba disponuje, má třeba nějaký chytrý mobilní telefon, za chvíli si řekneme i nějaká třeba čísla k tomu. Ale často prostě s tím mobilním telefonem třeba nedokážou úplně pracovat, nemají ho přizpůsobený na různé ty digitální služby. No a samozřejmě řada lidí vůbec pro ně nejsou dostupné ty technologie, mají nějaký starý třeba počítač, ale už nemají připojení k internetu, nebo prostě ten počítač je tak pomalý, že reálně to nejsou schopni s tím pracovat. Hodně se to projevilo třeba během té pandemie, během školní výuky, kdy skutečně vlastně ti, kteří by potřebovali nejvíc tu výuku, být v kontaktu s tím učitelem, protože třeba pocházejí z nějakého ne úplně podnětného sociálního prostředí z hlediska toho vzdělávání, tak ti často úplně z té výuky vypadly, protože sice byly nějaké počítače, které se mezi ně distribuovaly, ale často to skončilo tím, že prostě třeba rodič ten počítač vzal a obratem ho odnesl do zastavárny, takže jako reálně se třeba na té výuce vůbec nepodíleli a samozřejmě to je potom veliký problém. Dále zde máme lidi, pro které nejsou dostupné ty technologie z různých důvodů, nějakého třeba zdravotního handicapu, můžou to být lidé nějak smyslově postižení. Samozřejmě se pro ně z druhé strany ty technologie můžou být jako velikou pomocí, pokud se prostě vytvoří nějaký nástroj, který nějakým způsobem jim pomáhá překonat ten handicap, tak ano, ale problém je, že ačkoliv tady máme třeba právní regulaci, která říká, že by se měly webové stránky přizpůsobit i těm lidem se smyslovým postižením, tak prakticky nikdo tohle nedělá a pro ty lidi ty informace pak jsou dostupné dost obtížně. Pak tu máme lidi, kteří neumí s těmi technologiemi pracovat. Hodně se to týká třeba seniorů, ale nechci to zobecňovat, samozřejmě hromada seniorů, kteří s těmi technologiemi jsou jedna ruka, ale je to prostě poměrně častý jev mezi seniory.
že třeba i tu technologii doma mají, já nevím, nějaký chytrý telefon, počítač, ale vlastně reálně, když pak jako zjišťujete, co s těmi technologiemi umí, tak zjistíte, že to není žádná sláva. Ale teď si taky ukážeme nějaká čísla, uvidíte, že ono to jako není žádná sláva vlastně ani v té majoritní společnosti. Jo? Že tady panuje taková představa, že mladí lidé jako s technologiemi pracovat umí, ale ono to tak vůbec není. A úplně třeba nějaké základní věci nezvládne řada z nich. Pak máme lidé, kteří technologie odmítají. Tady bych možná se zastavil nad takovým naším jako základním fundamentálním pohledem na tuhle problematiku, protože často se jako říká, ano, jsou tu nějaké ty digitální propasti, digitálně vyloučení lidé a je potřeba tenhle problém nějak vyřešit tím, že prostě ty lidi budeme vzdělávat, digitální gramotnost a postupně teda v nějakých jako světlých, krásných budoucích zítřích se ocitneme prostě na planetě, kde všichni budou pracovat s technologiemi a bude to všechno zalité sluncem. Ale my se domníváme, že tohle prostě není cesta. Samozřejmě je to nějaký nástroj, jak překonávat ty překážky, ale vždycky zde bude veliká skupina lidí, kteří prostě s těmi technologiemi pracovat nechtějí. Nebo chtějí pracovat s některými technologiemi, nechtějí využívat něco jiného. A že bychom se měli i soustředit na to, aby zde byly alternativy, aby se prostě nerušily úřady, úřední hodiny a všechno se nepřesouvalo na komunikaci na webu, protože prostě to má nějaký význam a hlavně velká část lidí už z důvodu třeba nějaké digitální hygieny prostě je pro ně důležité ty věci řešit i nějakým analogovým způsobem, jak my říkáme. Tak a tady bych se dotkl nějakých těch čísel, která můžou být docela zajímavá. Ta první tabulka, jsou to všechno data Českého statistického úřadu z roku 2021. Myslím, že možná ty tabulky jsou i 2022. Tak a tady třeba chytrý telefon. Dneska prostě řada věcí, že už jede prostě jenom přes aplikaci nebo přes nějaký QR kód. Nás tady pobavila vlastně na chodbě ten automat na distribuci vody, kde teda si musíte stáhnout nějakou aplikaci a pak vám to natočí vodu, místo teda, abyste jenom zmáčkli tlačítko a natočilo vám to vodu. Takže vidíte, že nějakých 23% lidí se prostě nenapije, protože mají jenom tlačítkový mobilní telefon. A to ještě do toho teda, tak můžou se jít napít na záchod pořád ještě, ale dokud záchod nebude taky na QR kód, teda to už taky za chvíli se dostaneme k záchodům na QR kódy. Takže poměrně veliká skupina lidí to stále nemá. Vidíte, že třeba u těch seniorů je to 67%, tam je to prostě nad 65 let, je to prostě majorita lidí, kteří ten mobilní telefon nemají, respektive chytrý mobilní telefon nemají. Tak, další tabulka nám ukazuje, jak lidé pracují nebo používají internet. Ještě ta tabulka neříká ani, jako co s tím internetem dělají, nebo co na něm vlastně jsou schopni dělat. Jo? Vůbec někdo, kdo nějakým způsobem jednou za měsíc třeba něco dělá, cokoliv na internetu. A zase vidíte prostě třeba u těch seniorů, že jasně, ta mladá generace, tam v podstatě už skoro všichni, ale prostě nad těch 55 let se to začne propadat a ta věková skupina nad 65, tam většina lidí s tím internetem nepracuje. Tak a tady ta tabulka další, ta mi přišla zajímavá, tam máte vlastně, co ti lidé jsou schopni dělat vůbec jako i v tom digitálním světě. Tady jsme vybrali nějaké tři věci. Tak vidíte, že vůbec jako kopírovat nebo přenést soubor z jednoho místa na druhé. I jakoby v té nejmladší kategorii prostě to zvládne 84% lidí, u seniorů nad 65 let je to už jenom nějakých necelých 20%. Stahování aplikace do telefonu, to je myslím zajímavé ve vazbě teda na ten chytrý telefon, tak ano, 76% lidí má chytrý telefon, ale vidíte, že stáhnout si do toho telefonu nějakou aplikaci, což je asi tak nějak jako podstata toho chytrého telefonu, tak to zvládne jako opět jako poměrně z mého pohledu zarážející malé procento
těch lidí, zejména v tom seniorském věku, takže oni třeba ten chytrý telefon mají, ale vlastně jsou z něj schopni pořád jenom posílat SMSky a někomu volat. A třeba a možná ten Facebook, ten je tam asi nainstalovaný už od začátku, takže... No a instalace softwaru do počítače, tak tam vidíte, že to nezvládne ani v té nejprogresivnější, nejmladší generaci, ani polovina uživatelů. Takže tady z těch čísel myslím, že je zřejmé, že rozhodně ta společnost není tak digitalizovaná nebo není schopná nebo ochotná pracovat s těmi digitálními technologiemi tak, jak si řada různých vývojářů myslí, prostě máme problém, vyrobíme aplikaci a ten problém vyřeší, tak rozhodně to tak v praxi není. Ano? Dotaz zněl vlastně na tu metodiku těch statistik. Přiznám se, že my jsme tyhle tabulky si tam stahovali včera ve vlaku, úplně jsem nestudoval tu metodiku, jo? Takže to vám neřeknu, jako jakým způsobem, jestli se jako těch lidí ptali, jestli tohle nebo to zkoumali nějakým jiným způsobem, takže to nedokážu úplně odpovědět, nevím, Hinku, jestli ty... To tam ne. Nevím, ale jako na stránkách Českého statistického úřadu je k tomu celá... Že tam určitě najdete, Tak a tohle je to, co už jsem říkal, tedy nějaký náš pohled na tu věc. Nestačí tedy podle nás řešit ten problém tím, že teda umožníme ty technologie plnohodnotně využívat, ať už vzděláváním, nebo já nevím, zdarma budeme dodávat někomu počítače, zdarma Wi-Fi a podobně. Ale je třeba poskytnout teda i právo zvolit si tu možnost technologie nevyužívat a zároveň fungovat v té společnosti nějakým plnohodnotným způsobem. A to je to, čemu my jsme vymysleli název právo na analog, tedy jakési právo žít v tom analogovém světě a nemuset se podílet na té digitalizaci. Tak a já bych teď předal slovo kolegovi, včetně teda mikrofonu. Jo, tak dobrý den, já se jmenuji Hynek Trojánek. Jsem teďka v Jure, tuším třetí rok. My jsme, Honza už to vlastně říkal, že jsme jako digitálně právní organizace. Já mám na starosti PR a vlastně budování naší komunity. Nejsem ani právník, ani ajťák. A vlastně, když jsme se o tom nějak tak jako bavili nebo přemýšleli, tak mně se třeba čím dál tím zdá, že vlastně tohleto téma právě je zajímavý v tom, že to není téma ani digitální, ani právní, je to mnohem víc jako téma sociální nebo sociologický, mnohem víc téma, který souvisí i třeba s tím, jak je budovaný, jak se proměňuje veřejný prostor. Pro nás je tohle téma zajímavý hlavně taky proto, že nám vlastně dovoluje se o těch věcech, jako je ochrana soukromí a ty hlavní témata, které máme, bavit s lidma. Že najednou jsme našli jako přístupnou formu, kdy se s lidma můžeme bavit o praktických věcech, se kterými oni se setkávají a nějakým způsobem je vtáhnout do té diskuze, která je jim jinak vlastně nepřístupná, protože prostě ty IT znalosti nebo právní znalosti nemají. Já jsem zároveň stále teda používám tlačítkový telefon, bylo nás víc v Jure, teďka už jsem poslední s tlačítkovým telefonem, takže tady vám řeknu pár jako příkladů, jak to vlastně vnímám já a jak tohle téma prožívám. Přiznám se, že vlastně teďka už ani nejsem schopný úplně jakoby vám upřímně říct, jestli furt mě vyhovuje mít ten tlačítkový telefon, nebo už je to takový jakoby trošku hec, do kterého jsem se jako dostal a takový jako průzkum bojem, který tím podnikám. Jo. Ale jako řekl bych, že jsem vlastně byl dřív třeba hodně nadšený do digitálních technologií, ale dospěl jsem prostě do toho, že nechci být neustále online, nechci být neustále k dispozici, prošel jsem se nějakým vlastně takovým vyhořením, to je ten hlavní důvod, proč to mám. Zároveň je pravda, že prostě spousta věcí, které bych rád využíval, tak teďka využívat nemůžu. Ukážu vám teďka teda pár těch příkladů. Tohle je příklad z restaurace na Praze 6, kde vlastně dřív, než se k vám jakoby někdo dostane a vy se u něj můžete objednat, tak vlastně už byste si měli nastudovat to meníčko pomocí kódu a zobrazit se ho v telefonu, což je samozřejmě výhodný jednak proto, že
se to jako v tom digitálním prostoru se to upravuje. Je to prostě praktičtější pro tu restauraci. A tištěný jako lístek tam je, ale tak jako na vyžádání a rozhodně tím neuděláte nikomu radost, když si ho vyžádáte. Takže tohle třeba není místo, kde já se úplně jako spokojeně najím. Pak je tady, tohle to je toaleta taky z Prahy 6, která je jich několik, vlastně většinou jsou v parcích a dostanete se do nich buď to přes SMSku nebo přes platbu kartou. S tím, že samozřejmě často nastane situace, třeba kdy z důvodu nízkého napětí je platební terminál mimo provoz, takže vám nezbyde se tam dostat jinak než přes ten mobil. Pokud ho sebou nemáte, tak se vlastně na ten záchod nemáte žádným způsobem dost, jako prostě se tam nedostanete. Tak, tohle to je, o tom jsme se včera, já mám takových fotek jako celou řadu, bavili jsme se s Honzou, co jsem vlastně tady ukázat. Tohle je plakát, který byl na pražských zastávkách několik dlouhých let. Jakoby to třeba pro mě byl zásadní přehled o tom, co se tak děje v Praze kulturního, kdy to bylo zajímavé v tom, že vlastně člověk se dozvěděl i o klubech, kam třeba by nikdy nešel, protože on je zajímavý a tady měl možnost je vidět všechny jako najednou, ale teďka už tu možnost nemá. Ten plakát vypadá takhle, že vlastně tam, kdy vždycky bylo třeba napsaná kapela nebo ten program, tak už je jenom napsaný ten web a vlastně si z toho nemůžete nic moc odníst, pokud prostě nejste. Musíte prostě jít doma a všechny ty weby si prohlídnout. Jo, tohle to jsou nějaké příklady z veřejného prostoru. Jo, a teďka bych se ještě podíval na nějaký další. Jako, my jsme se to vlastně rozčlenili do takových tří kategorií. Jo. Já to tady rovnou odklikám a vyberu z toho to nejdůležitější. Teďka teda ta situace je taková, že někdy vlastně existuje alternativa nedigitální, někdy ne a někdy je prostě výhodnější využít tu digitální cestu. Dobrý příklad třeba tady z té první kategorie jsou, kdy vlastně máte nějakou výhodu za to, že to využíváte digitálně, tak dobrý příklad jsou třeba teďka aplikace v obchodech, kdy vlastně často nemáte jinou možnost, jak získat slevu, než to, že použijete tu aplikaci, což je pro ty obchody samozřejmě jako lepší, protože mají větší přehled o datech, můžou víc na vás cílit, co by se vám mohlo líbit. Celá řada těch věcí, už tady Honza zmiňoval, jsme se s nima potkali vlastně během pandemie, kdy prostě 10 000 lidí, dětí vypadly z online výuky, pak se to dohánělo tím, že dostávali teda nějaký notebooky nebo tablety zdarma, ale důležité je zmínit to, že vlastně tohle není řešení, jo, protože i když ty děti ten samotný nástroj třeba mají, tak stejně vlastně překonávají dvě bariéry, kde jednak se učí tu látku, která už je pro ně třeba jako taková náročná, a jednak překonávají druhou bariéru, kdy se musí učit vůbec s tím nástrojem, který mají, který prostě neznají. Takže tam došlo k obrovskému rozevírání nůžek. Pak je tady třeba dobrý příklad i internetové bankovnictví, kdy taky lidi s hloupým telefonem jsou víc a víc vyřazovaný a mají větší problém třeba si ověřit platbu, protože se prostě na hloupý telefony už SMSky nezasílají a pokud nejste v aplikaci u nějakých bank, tak vlastně nemáte šanci. Skvělý příklad taky během pandemie bylo vlastně využívání sociálních sítí, kdy spousta těch aktualit, jo, kdy vlastně už jako nejde jenom o tom se tady bavit o rozčlenění papír a digitál, ale i v rámci toho online prostoru je to nějakým způsobem rozdělený, kdy něco je na webových stránkách, kam se vlastně všichni dostanete, a něco je na sociálních sítích, kde musíte, platíte nějakýma svýma osobníma datama vlastně za to, abyste se dostali k aktuálním informacím. V případě pandemie třeba v informacích o tom, co se děje v tom státě, ve kterém vlastně žijete a v jakým něm jsou pravidla. Spousta těch byla neaktualizovaných, byl vlastně problém najít ty aktuální informace. Pak je tady, skvělý příklad je hotovost, to je vlastně téma, kterému my se hodně věnujeme, kdy už teďka jako na řadě míst vlastně máte problém zaplatit hotově. Zatím to jsou třeba nějaké místa, jako je třeba Manifesto v Praze, který přímo je placený samozřejmě společností Mastercard, aby se tam hotově vlastně platit nedalo a pak se to využívá v rámci marketingu, že vlastně to mají všichni rádi, to placení kartama, ale už se to rozšířuje i třeba, když jedete vlakem, teďka nevím, ve který třídě, když využijete RegioJet, tak se tam třeba nemůžete objednat
jídlo bez aplikace. No, pak jako těch příkladů je tady víc vypsaných. A já bych ještě jako vlastně za sebe zmínil, co mně přijde hrozně dobrý a často se nám to ověřuje v nějakých diskuzích, kdy se bavíme o tom s lidma. Je to vlastně dost podobný, jako když se bavíme o jako veřejné dopravě a řešíme, jako jestli někdo jezdí autem nebo městskou hromadnou dopravou. Jo, kdy teďka vlastně tak, myslím si, že to je taky debata, která je vlastně furt je taková jako neukončená, kdy tady máme lidi, kteří mají za to, že teda by se mělo jezdit, by měli mít právo na to jezdit autem, a pak jsou lidi, kteří prostě si to auto buď to nemůžou dovolit, nebo prostě z nějakého důvodu nechtějí řídit. Ale v tomhle případě vlastně není problém se dohodnout, protože všichni ty lidi mají společný zájem na tom, aby třeba existovala silnice. Jo? Kdy jakoby já nepotřebuji jezdit autem, ale podporu, aby se stavily silnice, protože pak můžu nastoupit do autobusu a jet po téhle silnici. To je u tohohle tématu, o kterém se bavíme, vlastně mnohem větší problém, protože samozřejmě prostě čím víc lidí využívá ty digitální nástroje, tím jako míň výhodný je udržovat ty papírové alternativy. Tak to je jenom takový jako příměr, který mě u toho často naskakuje. A to je asi všechno za mě. Ještě možná řeknu teďka třeba dobrý příklad, jako jak já osobně se s tím peru, kdy jsem vlastně řešil třeba velký problém, co se týče té komunikace, že vlastně já hrozně fandím třeba signálu a tady těm jako komunikačním aplikacím, který nemůžu využívat, tak to jsem teďka vyřešil tím, že se mi třeba povedlo na notebook vlastně nainstalovat aplikaci Signal, kterou mám teda spárovanou s telefonem, ale nadále nemám chytrý telefon. Takže to je třeba i jako cesta, kterou my jdeme, že se snažíme hledat nějaký způsoby, jak tyhle jako dva přístupy skloubit, abych já vlastně mohl mít chytrý telefon, teda mohl mít hloupý telefon a nebejt neustále jako na mailu třeba, což prostě nechci, a zároveň abych mohl využívat třeba při kontaktu s mojí rodinou Signál, protože tam prostě celá rodina je, což já absolutně respektuju a já samozřejmě nebudu nutně do toho, aby mi psali SMSky, když nechtějí. Tak, to bylo takto za mě. Přidám teďka zpět Honzovi a podíváme se víc na právní stránku věci. Tak, já tady ještě možná, počkej, já ještě doplním možná jenom, co mě tady napadlo, kdybychom se dotkli takových dvou jakoby kampaní dílčích, kterými se věnujeme. Jedno se právě týká té hotovosti, protože vy máte dneska v právním řádu je prostě zakotveno, že každý musí přijímat hotovost. No, to znamená, jako, je tady nějaká povinnost, kterou ale asi budete se mnou souhlasit, že řada těch obchodníků třeba tu hotovost opravdu nepřijímá. Dobře, má k tomu třeba nějaké své důvody. A problém je, že ta legislativa vlastně neobsahuje žádné sankce, aby nějakým způsobem teda k tomu dodržování toho zákona byly donuceni. Takže tady se nám teď podařilo teda prosadit, že bude novela celého toho zákona a nějakým způsobem by se to tam mělo vyjasnit, včetně teda asi nějakých jako racionálních výjimek, protože chápeme, že jako v některých případech nevím, nějakých distančních obchodů, kde si koupíte předplatné Netflixu třeba, jo, tak asi jako nedává úplně smysl, aby za váma přijel kurýr, abyste mu dali každý měsíc 80 korun třeba, jo. Tak tam chápem, že prostě to může být nastaveno i jinak. A druhá věc, o které bych se tady rád zmínil, jsou datové schránky. Nevím, jaké vy třeba s nimi máte zkušenosti, ale od 1. ledna 2023 bude taková veliká vlna nového zavádění povinných datových schránek, o čemž teda jako spousta lidí vůbec netuší, co se na ně od 1. ledna chystá, že to nebude jenom dražší plyn a elektřina, ale že teda najednou jim přestanou chodit dopisy do schránek a myslím, že spousta těch lidí bude docela překvapená, až za 2-3 roky někde skončí v exekuci, protože si nevybírali datovou schránku a nevěděli, že probíhá nějaký soud třeba. Takže nově vlastně všichni podnikatelé, fyzické osoby, všichni ti třeba u těch seniorů, kdo si někde přivydělává k důchodu jako OSVČ, tak dostane povinně datovou schránku. Všechny právnické osoby, včetně třeba různých spolků, jo, nějaký
myslivci, hasiči někde, taky myslím, že z toho nebudou úplně nadšený v nějakých malých obcích, kde často to prostě stojí na nějakém prostě člověku seniorovi, který prostě to tak už tak jako tam má spoustu s tím práce a teď na něj spadne tohle. No a pak také fyzické osoby, které prokáží vůči tomu státu digitální zdatnost, jo, nebo nevím, jak to tam přesně jako vyjadřují. A ta digitální zdatnost se vyjádří tím, že se přihlásíte k nějaký službě přes jako nějakou formu elektronické identity. Což jako na první pohled může vypadat, jo, tak když se přihlásil přes tu elektronickou identitu, tak to asi už jako něco s tím umí a může i tu datovku mít. Nicméně třeba v praxi jsem se bavil s lidmi, kteří třeba s organizacemi, kteří třeba pracují s těmi lidmi, tak třeba teď se zavedla možnost žádat o příspěvky na bydlení právě přes tu elektronickou identitu a na dálku, takže ty organizace běžně jim prostě založí tu elektronickou identitu, oni tam někde s nima sedí, zažádají s nimi o tu dávku, jo, tím je to vyřízeno a jako z pohledu toho státu teda pak ten člověk je digitálně zdatný, ačkoliv on se vůbec nedotknul počítače, jo, a v životě ho neviděl, kromě té kanceláře, kde mu o tu dávku zažádali. Takže myslím, že tohle bude taky zdroj jakoby docela velkých problémů. Tady u těch fyzických osob pak tady oni můžou zažádat o to, aby byla znepřístupněna ta datovka, ale musí si prostě dojít někam na checkpoint a je to už problém toho opt-outu, že samozřejmě spousta lidí to neudělá a někam budou prostě chodit jako různé výzvy a nikdo nebude tušit teda co se vlastně děje a nebudou si prostě ty datovky vybírat. Takže my se teď snažíme aspoň odklad tady toho zavedení těch povinných datovek a ideálně pak v nějakém dalším kroku i nějaké, řekněme, změnu té legislativy, aby prostě to nenastalo. Ve chvíli, kdy už samozřejmě od 1. ledna to nastoupí, tak tam už asi nebude cesta zpět, takže je potřeba to řešit ještě před koncem roku. Tak a teď bych teda skočil k nějakým těm více právním otázkám. Máme zde samozřejmě ten problém, se týká jak tedy soukromé sféry, tak veřejné správy. V té soukromé sféře se samozřejmě nabízí otázka nějakého vyvážení smluvní svobody, respektive ochrany té slabší strany, ochrany spotřebitele. S tím se hodně setkáváme třeba u té hotovosti, jo, kde my teda se snažíme jako prosazovat, aby ten spotřebitel, jakoby ten, kdo nakupuje, měl možnost teda volby mezi tou hotovostí, která jejíž přijímání by bylo tedy povinné, versus nějaká forma elektronické platby, což by záleželo už víceméně na tom obchodníkovi, jestli to nabízí. A samozřejmě se setkáváme jakoby s protiargumentem, který jestli je relevantní, jako a proč by tu volbu nemohl mít ten obchodník. Jo, tak to už je spíš pak nějaká jako hodnotová volba, v podstatě nějaké, řekněme, asi politické rozhodnutí, ale právě proto, že prostě řada lidí potom nebude mít ty služby dostupné tak, jak aby mohly fungovat třeba bez toho bankovního účtu. A skutečně existuje hromada lidí, kteří bankovní účet nemají, jo, nejsou to jenom lidé v exekuci, ale třeba spousta seniorů, prostě oni ten účet nepotřebují, tak proč by měli účet, jo, bydlí na nějaké vesnici, tam ani není bankomat, jo, není tam žádná pobočka banky, nemají chytrý telefon, tak ani to internetové bankovnictví jako jim není k ničemu, protože nemají aplikaci, jo, takže tak. A tady se samozřejmě nastoluje otázka diskriminace spotřebitele, to znamená nastavování nějakých těch podmínek, těch služeb tak, že sice jako vy z toho nevyloučíte, neřeknete, prostě u nás si senior nesmí nakoupit, ale fakticky nastavíte ty podmínky tak, že on si tam prostě nenakoupí. Jo, když se tady Hynek říkal o těch slevových akcích, dneska skutečně zvlášť pro ty seniory, kterým rostou ty náklady, tak oni často prostě už nakupují v podstatě jenom ty zlevněné věci. Jo. Ale ve chvíli, kdy teda musíte k tomu, abyste si nakoupili zlevněně, myslím, že také to třeba funguje v Tesku, že tam nemáte vyloženě slevu, ale sleva je na klubkart. Jo, a klubkart máte někde v telefonu. No, takže jako ten člověk, který ten telefon nemá, tak vlastně opravdu ten jeho život prostě se prodražuje. Tak.
Pak zde máme otázku státní správy. Tady si myslíme, že jestliže u soukromé sféry bychom na to měli dávat pozor, tak ta státní správa vyloženě by jako měla bránit nějakému vylučování těchto lidí a měla by vždycky mít zachované alternativy. Máme tady zákon o digitálních službách, který vlastně říká, že nepodnikající fyzické osoby nemohou být nuceny využívat digitální služby nebo činit digitální úkony podle tohoto zákona, ale vidíte, že třeba u těch datovek jako pravidlo pěkné v zákoně, ale zjevně jako v jiném zákoně stojí zase něco jiného a ten jako je konkrétnější ten zákon, takže klidně povinné datovky tady zavedete a tady v té slavné digitální ústavě můžete mít napsáno, co chcete. Programové prohlášení vlády, my jsme se hodně snažili tam protlačit co nejvíc nějakého práva na analog, když jsme byli přímo k tomu osloveni, tak jsme k tomu sepsali takové jako stanovisko. Nakonec tam víceméně v té sekci digitalizace zůstala tahle jediná věta pro seniory a lidi se speciálními potřebami, nadále zůstane papírová cesta, což jako není úplně ideální, jo? Jednak jako zjevně papírová cesta tady úplně nezůstane, když vám zavedou ty datovky povinně. Můžete se teda opt-outovat, ale to si nemyslím, že je úplně jako to, jak by to mělo fungovat. Prostě už dneska si může kdokoliv datovku zřídit a problém je, že prostě ty datovky pro ty lidi nejsou jako nemají žádný půvab, jako jinak by si je už asi zřídili, jo? Takže jako ten stát jde na to opačně, prostě jim ty datovky vnutíme. A ještě co jako se vyjádřili zástupci ministerstva vnitra, jako zjevně je tam i takový jako úmysl tím, že prostě najednou to bude veliký téma, spousta lidí s tím nebude umět pracovat, tak jako v podstatě ti lidé se stanou takovým rukojmím tady těch vývojářů, kteří konečně budou moct říct, tak musíme do toho dát víc peněz, prostě musí se jako rozpočtově to navýšit a konečně jakoby se dosáhne nějaké třeba jasně dobré inovace, jo, že ty datovky budou dostupnější, ale mezi tím jako spousta lidí s tím bude mít jako velmi zásadní problémy. Tak a také další věc, ve spoustě zákonů už dneska ta nedigitální řešení máte nějakým způsobem znevýhodněná nebo znemožněná. Třeba takový elektronický platební rozkaz, když podáváte, tak je levnější, než když podáváte třeba papírové podání, a to bezdůvodně levnější, jo, že řádově prostě to můžou být opravdu veliké rozdíly. Ano, proč to tak je? Proč to tak je? Já si myslím, že často se jako ten stát zaklíná nějakým, jakože to bude efektivnější, že to bude levnější a tak dále. Což jako do jisté míry je pravda, jo? Jako chápu, že třeba u elektronického platebního rozkazu tak nemusíte to tisknout, někde to tam máte jako v počítači, asi ušetříte za papír, jo? Ale proč jako stejná, když žalujete stejnou částku, to u elektronického platebního rozkazu stojí 400, a když to podáte papírově, tak to stojí třeba 10 000, tak to úplně jako už smysl nedává. Jo? Takže... No. Proč já mám platit z mých daní to, co se dá vyřešit tím, že když to pošlete jako Apple, tak to vygeneruje počítač sám a jenom se po druhé straně přepošle? No ono to právě takhle úplně nefunguje. Jo, třeba ty žádosti o dávky na bydlení, no to není tak, že by se to zpracovalo elektronicky. Ono se to podá elektronicky, ale ta paní si to tam stejně vytiskne. Stejně to tam prostě fyzicky nějak zpracovává. Takže jako ten rozdíl jako... nějak zásadní není, jo. Ta věc není digitalizovaná, to je jenom digitalizovaný podání. Ale fakticky jako s tím pracuje úplně stejně a ta náročnost je stejná. Jediný rozdíl je, že teda tu papírovou žalobu oni ne přepíšou, ale naskenujou a pošlou ji proti straně. To je asi jako jediné, co s tím dělají navíc. Tak, pak máme různé podání na elektronických formulářích, kde máte třeba nižší správní poplatky, povinné využívání datových schránek, o tom už jsem mluvil. Problém třeba s doručováním. Třeba mám jednoho klienta, který je v insolvenci.
Jednak teda si nějak prostě omylem založil datovou schránku, aniž by si teda nějak uvědomil, že teda taky bude muset vybírat a že by teda měl k ní mít nějaký přístup. Takhle se do té insolvence teda mimochodem dostal, že mu tam vznikl nějaký dluh a nevěděl, prostě nemohl ho řešit včas, protože se o něm nedozvěděl, protože tady všechno chodilo nějakými fikcemi přes datovou schránku a on se dozvěděl pak až o exekuci. Ale další věc, že on teda je samozřejmě jako nemá žádný prostředky, je prostě řekněme sociálně vyloučený, bydlí na nějaké ubytovně a teď je v té insolvenci. Tam mu v rámci insolvence prodávali dům a v rámci té insolvence se všechno doručuje elektronicky zveřejněním v insolvenčním rejstříku. Jo, takže to opravdu je pro něj doručení. On prostě na internet nechodí, neumí s ním. V tom zákoně je, že všechno je doručeno tím, že se to zveřejní v insolvenčním rejstříku. Tím pádem on se třeba o té dražbě vůbec nedozvěděl. Tam můžete podat nějaké námitky, to on prostě nepodal. Jo, takže pak se to jako velice složitě řeší a jako chápu do jisté míry, proč se doručuje elektronicky v tom insolvenčním řízení, ale myslím, že to má smysl spíš vůči třeba těm věřitelům, jo, kterých je nějaké velké množství, ale že vždycky ten člověk, který jakoby je tím dlužníkem, tím povinným, tak prostě by to měl dostávat určitě papírově. Aha. Ano. Jasně. Dotaz teda zopakuji, zní, jestli to povinné zřizování datových schránek není porušením toho zákona o digitálních službách. No, ono to právo funguje tak, že prostě když máte nějaké dva zákony v rozporu, a tohle je také dané zákonem, ty povinné datové schránky, tak prostě jsou nějaká interpretační pravidla. Jo? A tady ten zákon je jako velmi obecný, to znamená, nad ním vždycky zvítězí teda ten konkrétní zákon, který říká, zřizujeme prostě povinně datovky. Jo? To znamená, jako v rozporu, když to takhle interpretujete, to vlastně není, jo? Ale samozřejmě to pravidlo to potom jako do značné míry jako totálně vyprázdňuje. Jo? Jako otázka, jestli nám vůbec takovéhle pravidlo pak něčemu je, když jakoby v praxi se vlastně nerespektuje. Jo? A ono se tomu říká jako digitální ústava, ale formálně je to stejný zákon jako jakýkoliv jiný. Jo? Nemá to nějakou vyšší platnost, takže ani jako interpretačně v podstatě vás nic nenutí, abyste ty zákony tvořili v nějakém souladu s tímto. Tak no, by vám měly přijít ty přihlašovací údaje, jako to snad ještě chodí analogově od státu. A jako co tam mají, tak kdykoliv jako byste se od toho 1. ledna někam hlásili tou elektronickou identitou, tak by tam měl být nějaký disclaimer, pozor, prostě tím, že se tady přihlásíte, tak dostanete datovku, jo, ale tak... Samozřejmě disclaimer je pěkná věc, ale většina lidí prostě jenom klikne ano, že jo, rozumím. Tak. No a já už tady jenom mám, jako, co ani asi možná nepotřebujete, nějaké takové jako otázky, kde hledat tedy tu rovnováhu. Chápu prostě ty argumenty třeba s tou efektivitou, jo, proč bychom měli platit za někoho, kdo prostě s těmi technologiemi neumí. Ale to je prostě tak nějak princip státu, že prostě je tu nějaká solidarita a jde o to, jestli prostě je pro nás akceptovatelné, aby tady jako velká část lidí jako neměla nějaký rovnocenný přístup k nějakým službám třeba, nebo jestli dáme přednost té efektivitě. No a u té efektivity teda si musíme taky říct, jestli jako ta naše představa, jak je to efektivní, vlastně vůbec koresponduje s tou realitou. Ano, jo, tak. Nechápu
Jasně, já to zase zopakuju, proč vlastně ta státní správa nemá nějaký jeden kontaktní bod, kde by někdo vlastně asistovaně nebo sám pomohl prostě těm lidem, kteří s těmi technologiemi nepracují, vyřídit tu věc, kterou tam přišli. Jasně, tohle jako může být prostě řešení a třeba se mluví o tom, že by takhle měly fungovat checkpointy, jo, že by prostě tam někdo, ale fakticky na to jako byste musel vyčlenit nějaký prostředky, ty lidi vyškolit a jako trošku mi to přijde občas, že ten stát tomu přistupuje, jak přistupoval k registracím na očkování, jo, jakože tak prostě spousta lidí to jako neumí, prostě neuměla se za to a ten stát řekl, no tak si zajděte jako k lékařům, oni vás zaregistrují a ty lékaři, no ale my jako na to nemáme žádný jako prostředky, nemáme žádnou povinnost někoho registrovat, jako nic nám jako za to nezaplatíte, jo, nebo jako zeptejte se svých příbuzných, ať vám s tím pomůžou. Jo, takže chtělo by to nějakou, řekněme, jako komplexnější přístup k tomu a jako souhlasím s váma, že tohle určitě může být jako nějaká cesta a nakonec i pro ty lidi, jako co preferují ta analogová řešení, tak to, pokud to bude funkční samozřejmě, tak to je asi dobrá varianta, protože ta síť těch checkpointů jako je relativně jako široká, že jo, takže... No problém je, že jako ty úředníci stejně se věnují těm lidem, co to žádají online, jo? A vlastně se ukazuje, že pro ně to jako méně práce není, jo? Že to jako není, že by tady nějaký stroj jako vyřizoval žádosti automatizovaně, většinou tam prostě máte i nějaký posouzení nějakým jako lidským pohledem. Spoustu věcí prostě dělat automatizovaně nemůžete, jo. Jako, teď jsme se zrovna setkali třeba s tím, že to říkal ministr Jurečka, že prostě napojí jakoby nějakou tu aplikaci sledující docházku do škol u dětí a tam, kde prostě oni do školy nechodí nějak, tak jim odeberou automaticky dávky, všechno to bude propojený, jo. Ale samozřejmě jako to, proč ty děti nechodí do škol, má nějaký důvody, různý důvody. A asi nelze jako svěřit stroji nějaký rozhodnutí o odebrání dávek, které pak jenom dopadne zase na ty děti, které teda jako kromě toho, že rodiče neposílají do škol, tak ještě jako jim nekoupí večeři, no. Jo, tak jako asi něco automatizovat můžete, ale spoustu věcí prostě ne. Přiznejte se, kdo to byl. Tak to bude něco ostrého. Takže ministerstvo vnitra přece musí dodržovat zákony a nepodřizovat fyzické osoby nemohou být nuceny využít digitální služby. Kdo za to nese na ministerstvo vnitra odpovědnost? Tak to už jsme říkali, jak je to s těmi zákony, že teda jako ono to v rozporu se zákonem není. Kdo nese odpovědnost? No tak odpovědnost nese ten, kdo třeba ten zákon o těch datovkách, nebo respektive tu novelu navrhnul, což bylo, myslím, ministerstvo vnitra. Odpovědnost nesou všichni poslanci, kteří ho odhlasovali, všichni senátoři a tak dále. Takže jako je to sdílená odpovědnost. No. Máme ještě čas na jeden dotaz. Tamhle vzadu. Jasně. Já to zopakuju teda zase. Dotaz zněl, jak je to právně s tím, když jste nuceni do toho využívat nějakou konkrétní technologii nebo nějaký prostě software a jste vlastně nuceni odsouhlasit podmínky užívání. No,
vlastně se to moc neřeší, jo? Tak jako během třeba zase té pandemie všichni prostě využívali hromadně Microsoft Teams, že jo? Což v podstatě jako neměli stejnou možnost, když byste se tam nepřipojovali, tak prostě máte neomluvené hodiny, což jako může pak vést k tomu, že vašim rodičům odeberou dávky třeba, nebo půjdou do vězení klidně. No a v podstatě tím jako jste byli donuceni akceptovat teda nějaké podmínky. Teď jako byla veliká kontrola v Německu, jakým způsobem Microsoft využíval tahle data a byl to veliký průšvih, jo, co se zjistilo, co všechno kam posílal. Rozhodně to nebylo ani obsahem těch informací, to znamená jako porušení GDPR na mnoha frontách. Samozřejmě je to jakoby odpovědnost těch škol, což jako, když se podíváte, jako, že mají nějakého sdíleného pověřence s dalšími prostě 20 školami a dalšími 10 jako městskými firmami, tak jako je jasné, že asi prostě tam není nikdo, kdo by úplně byl schopen tohle prostě ovlivnit, a to ministerstvo školství dává od toho ruce pryč, že je to odpovědnost škol. No. Takže v praxi se to vlastně neřeší. Myslím, že tam je veliký jako problém, kdo je vlastně tím správcem těch dát, jo? To znamená z pohledu třeba těch škol, jestli tohle není třeba porušení, řekněme, GDPR, z pohledu i těch společností, jako je Microsoft a tak dále. Ne každý, kdo prostě využívá jejich služby, tak vlastně jim dává nějaký souhlas. Jo? Tady určitě o žádném svobodném souhlasu nelze vůbec mluvit. Jo? Je toho spoustu, já prostě mám malé děti a teď máme různé ty kroužky a všechno je prostě přes nějaké WhatsAppové skupiny. Že? Když nemáte WhatsApp, tak se vůbec nedozvíte, že zrušili trénink nebo... Jo? Takže bez WhatsAppu prostě nejedete. A ve škole to samé, jo? Nějaká prostě aplikace, lifle, když tam nejste, tak nic nevíte. Bohužel to je jako veliká černá díra. Já si jenom ještě, protože už jsme teda 4 minuty tady po skončení, tak si jenom ještě dovolím zmínit, my jsme vlastně k tomhle tématu, loni jsme dělali Big Brother Film Festival, my vlastně každý rok udělujeme ceny Velkého bratra, loni jsme k tomu dělali takový větší festival a natočili jsme takový krátký dokument, 40-minutový právě o tomhle tématu, o digitálním vyloučení, o digitální propasti, který budeme, právě jsem vás chtěl tady analogově pozvat, protože budeme promítat v Brně, ale vypadlo mi datum, takže vás můžu maximálně tak digitálně odkázat na stránky digitalnidisidenti.cz, kde máme vypsaný data projekcí, bude to tady v komunitním centru Sibiř a budeme to teďka na několika místech po Česku promítat a vždycky pak právě k tomu děláme diskuzi, tak kdo jste z Brna, tak můžete zavítat. A jinak tyhle naše kampaně máme na stránkách digitalnisvobody.cz. Nemáme zatím žádnou nástěnku v Praze, samozřejmě se nás všichni dobírají, jak teda se analogově prezentujeme, tak nástěnku zatím nemáme, ale máme web digitalnisvobody.cz, kde to najdete, můžete tam odebírat náš newsletter, tak na to jsem vás ještě chtěl nalákat. A děkujeme za pozornost. Děkujeme.